Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu z naší build série. Dneska si postavíme takovou malou easy wooden farmu. Já mě nebaví tady prostě stavit ty tři stromy a kácet to, takže jsem je skácel. No a dneska si tady takhle uděláme novou wooden farmu, která je zároveň u té iron farmy, což nám samozřejmě zvýší pak produkci, jo. No já jsem, jako jede to docela pěkně, musím se přiznat, dává to víc než jsem čekal. Ale teď se vrnu na to stavěný, tady si vezmeme bloky, jo já jsem si ještě jednou dělal pak to, to je jedno, to napravíme. Tak jo, stavíme ji tady vedle, já tady ještě odkopu tuhle vrstvu. Ať je to doslova u toho. Ať se mi to načítají čanky a máme z toho víc ironu. A protože budeme třeba stejně tu hlínu, takže se to hodí. Tak jo. A jak to dál? Tady jsou hranicí. Takže takhle. Tak jo. Jo, to je jedno, to se pak zabije samo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, takže to budu muset ještě odkopat. Jo, já to tady prodloužím o blok. Já to udělám trošku jinak, než jsem to plánoval. Ironu na to máme dost a dřeva taky. Zatím. Ne, ono pak samozřejmě, až se musím víc do toho hradu, do té své kopky, prostě co tady stavím, takový ten Lidl Erebor, jak jinak to jakým způsobem nazvat, tak samozřejmě to pak sežere spoustu a spoustu dřeva na podlahy a tak, další věci. Takže budeme potřebovat nějaký jako rychlejší získávání dřeva a tady přesto to půjde docela dobře. Těch bloků jsem dělal víc, než jsem chtěl, ale to nevadí, oni se budou hodit. A ty ploty jsem zapomněl udělat, ty budu muset udělat. To byla chyba, jen to zapomenout. Udávat takhle třeba. To by mi ta voda vystačila, jako já jsem hned u vody, takže mě to jedno. A to vystačí. Tak jo, máme to. A já možná přidám ještě, já si sem dám asi blok ještě sám vedle toho. Tak jo. Vezmu dva bloky a tady to odkopeme. Tak jo, tady bude pak bedničky a to, jak se to jmenuje, hopry. Dáme pro ten zbytek. To by byl ten spodek, v podstatě hotový. To šlo rychle. Dva tyhle bloky. Tohle, tohle, uděláme ještě nějaký hopry. A ta bednička, jo hopry. 14, že jich potřebuju 14. Já zbytek můžu pak dát do toho, co potřebuju. A to železo bych potřeboval, akorát nevím, jestli mu bude stačit. Vidíme. Ano, nám tady se mě do konce dílu nějaký napadá, takže je to jedno, ale jo, to by mělo stačit, ono by, nemělo, ono by to mělo být na tak něco. Tak jo, dobře, vyšlo to. Dobrý, jsem spokojený, máme to hrost. To zbylo. Hele, už je tam.
Já se tady samozřejmě pak udělám trošku ještě jinak pod těma bedničkama a udělám, že se pak spojí do jedný a tý jedný samozřejmě pak a to. Jedný pak, že ho bude celý ten loot a bude se to takhle schraňovat z celý tý řádky do jedné bedničky, ale to si udělám asi pak někdy sám. Já to pak možná třeba i časem napojím na jaký je tam obvod pro sklad a tak. Ale to ještě uvidím, jestli to budu chtít přenášet. Nebo... No. Mám o 6 hoperů víc, což vůbec nevadí, ty se budou vždycky hodit. Je to sice 30 utraceného železa navíc, ale... Vůbec, ale vůbec nevadí. A ty potřebuji nějaký ty... To udělám z tolika, aby to mohlo stačit. Možná. Tak jo, tohle je, říkám, je to hrozně jednoduchá farma, je to prostě jenom, aby to sbíralo ty věci, co mě při těžení upadnou. To je jako celý jako ten systém té farmy. Že když mi tady prostě spadne sem sapling, sklidí se, když mi sem spadne dřevo, sklidí se, jo. Tohle je prostě celý důvod té farmy. Ať maximalizuju prostě ten zisk z toho. Protože říkám, toho dřeva fakt jako budeme potřebovat hodně a já budu jenom rád, když budu mít víc a víc toho. Tak tohle by bylo. Sem dáme tohle, ať to vypadá trošku líp, nemám rád, když je tam vidět ten blok. Ja. Tak jo. Teď potřebuju... Dám dva sem. Dva sem, kolik mi zbyde místo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ideál. Takhle. A jdeme pro hlínu. Oj, mám. Aspoň potřebuji stack hlíny. Stáček hlíny. Jo, já jsem si mohl dojít pro jednu důležitou věc, kterou tady budeme potřebovat. To nevadí. Hopla, hopla, hopla. Byla teď. Jeden, to je dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. To samý na druhou. A tři, čtyři, vlastně tady je to jednoduchý, tady až sem. A teď to vyplníme a máme v podstatě hotovo. Já u sebe nemám bone meal, budeme muset doběhnout pro bone meal. Ale to není zase tak daleko. Já možná mám nějaký tady. Podívám. Až tak si dojdem do Birču. Království. Jo, a ještě jsem zapomněl sem dát a ty. Ještě jsme zapomněli na jednu krásnou věc. A tou je, ještě dát sem takhle do boku pak ty. Scaffoldingy. Takže to ještě jdeme vyřešit. Tady dáme, co nám zbylo. A potřebujeme bone meal a scaffoldingy. Scaffoldingy, když jak uděláme tamhle, toho je dost. Vyrostlýho, což není problém. Ale spíš budeme potřebovat ty kosti. Až jsme si ukázali, jak je ta farma myšlená a i si rozmnožili nějaký. Ty, jo, já už to žádný fakt nemám. Ale jich je málo. Tohle beru. To potřebujeme. Tohle beru. Takže mu patrovejš. Jo, já nemám ani tohle. Já mám tohle. Mám tohle. To je dobrý. Omíl máme dost. Na ukázku máme dost. Ty scaffoldingy budou horší, no. Protože nemáme... Jak se to jmenuje?
Stringy. Ale určitě tady někde taky budou. Nějaký ještě, ale tohle si vezmu. Tady nějaký bambus. A to taky už není bambus, všechno dřevěný uhlí. To není dobrý, to není dobrý. Máme stringy. Nemáme stringy, co budeme dělat? Já chci vyšlet, ale já už je nikde jinde nemám, to je to nejhorší. Tak jo, vezmeme tohle. A zbouráme tady aspoň kousek a uděláme aspoň ty. Já vím ještě, kde by mohly být. U rybaření. Protože tam jsme mohli mít nějaký stringy. Jako my jich nepotřebujeme moc. No, tady jeden. Aha. Jsme si ho hodně pomohli, ale jsou tady kosti. Už jsme na dalších 30 plus bombílech. Ne, nějak to dá, hele, máme 3 stringy a 18 scaffoldingů, což by teoreticky aspoň na tu jednu stranu mohlo dát a to nám do začátku v podstatě stačí na ukázku. Krafták tam máme, tak můžeme jít rovnou tam. Anděv, mně se líbí, jak to mám hrozně blízko prostě tady toho. A budu moct jenom to hezky jako u toho získat i ten iron. To byl, já myslím, že tady, no, ještě, tady nemám krafták. To že jsem tamhle zase. Myslím, že ten krafták je hned u toho. Ale je pravda, já jsem říkal, já ho mám tady, tak ho tam dávat nebudu už. No a máme to a 4 mi zbydou. Já se vyspím. Ještě, než si s ním budem hrát. Ano, to není postel. Tohle je postel. Tak jo. Dobráme takhle hezky sem. Až nahoru. Mezitím tam máme hezky Iron Golema. Oh. Tam nemůžu skočit. To není dobrý. Nemůžu skákat už ze scaffoldingu. Nice. Dobrý. Asi tam udělám asi nějakou cestu ještě přes jiný scaffolding. Tak tohle tady se jenom udělá hopla, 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 hopla. Ale docela i na dost stromů to vyjde. Pak si vezmu boumíl do ruky a jede se. Můžeš vyrůst. To vážně nevyrostete. Dobrý. Šikovný strom. Šikovný strom. Nesem ty trošky pryč. A ty nechceš vyrůst, proč? Co ti vadí, dobře. Ty vyrostly v pohodě. Jo, tak z nějakého důvodu to nechce fungovat tak, jak má. Já nevím proč. Jako všechno tam mají, co k tomu potřebujou, nevím. Já se pak musí vyřešit. Nějakým způsobem. Možná já jsem to postavil o blok níž, to je možný. Tu plošinku. Tak jo. Třeba si udělal Feather Falling boty. Asi v příštím díle si jdu hrát s enchantama, protože už mě štve, že je nemám.
Dáme si 200 hodinový díl, než mi vypadnou všechny enchanty. Jo, a takhle je to pak prostě o tom, že se jenom těží. Jo, samozřejmě, když tady je víc těch stromů, tak se to dělá mnohem jinak trošku. Mám třeba sekerku na to taky speciální s mendingem. To dělám ještě oblok níž. Tak. No samozřejmě teď nemám sekerku na to, abych se jí skácel, ani nemám druhou. Ale je to o tom prostě, je to takhle dál a dál. A se všema stromama. Tady tu budou. Já musím se podívat, proč mi nechtějí ty ostatní stromy. Ale možná jsem to dal oblok níž, no. To bude celý problém. Že jsou možná v moc blízkosti těch plotů, když ne, to by šly ty prostřední. Pač rozbíjí se sekerko. Jako, půl mílu na to máme dost. Na to si s tím hrát, takže no problém. Potřebuji udělat level 30. Tisíc. Na enchanty, takže na knížky. Na hodný. Na to, jako na, enchant, no, potřeba na to, na helmu tam máme. Jako. Takže to budu potřeba spojit, na to potřebujeme levely. A takhle o tom je to celý, já se tady prokopu. Spadneme si sem, spem. A samozřejmě, že jak budou ty věci padat dolů, tak budou padat do vody a tady se budou sbírat. Protože tady to tam nemá kmeny, že jo, tak to bude opadávat a bude to padat takhle hezky do té vody. Krá. Že jo, tomu možná bude vadit ten scaffolding. Já ho možná posunu za to. Že ho dám sem. Když ho dám vedle toho, vedle té struktury, to možná bude lepší. Ale máme z toho dost dřeva. To je důležitý. Možná tomu bude vadit, no, protože vlastně ten poslední strom je docela blízko toho. Bych chtěl vidět, že do toho spadne aspoň jeden sapling. Ale to se asi nedočkám, protože oni budou teď padat sem. Takhle. Jo, to z druhé strany to bude vlastně. Protože z druhé straně mám listy. Jo, tady prostě spousta toho bude. A bude nám to opadávat. No nic, ale já se s váma pro dnešek loučím. Do dalšího dílu vyřeším, aby mi fungovaly všechny tyhle saplingy a pak bude už ve velkém těžit dřevo. Takže se mějte a na viděnou u dalšího dílu z Build série.